Ta armáda tady docela jenom tak sedí a nic nedělá. To je sice, jo, ale bohužel jsou tady barbaři. 1, 2, 3. Takže zatím chodili jenom odsaď, no. A ono, než je přesunete tu armádu odsud sem, to je docela... kdo zemřel? Filetairos Filetit. To je super skladba tohle. Soundtrack boží. Soundtrack je boží. Výzkumník. Ah, ok. Oh, 11. Ale nelojální. 11. O něco víc lojální. Chce být někdo výzkumníkem z vás? Content. Všichni jsou spokojení. 9. Ještě víc lojální. Ok. Bych se možná spokojil s 9. Blázen, ok. Co je Shrewd? Shrewd. Ne, tady ne, na druhý monitoru. Děkuji. Shrewd. Chytrý, mazaný, bystrý, ok. Je blázen, ale je mazaný. Je to mazaný blázen. To se nám bude hodit jako výzkumník. A je to zakladatel. Měsíční lojalita plus. To bude stoupat. Hele, to bude stoupat. Tak to jmenujeme tím výzkumníkem. Dobrý. To byl on, jo? Jo, founder. OK, fajn. 11 je hezký. Šup. Jde do toho, kap. Co se děje? Jo. Oh, wow. 1 lojalita. Jak jim to sfiletit? Je nelojální. Má přátele. Co má za přátele? Žena toho je hlavou rodiny, týhle. Jeho přítel je generál 3. armády. Tohle je žena admirála 1. flotily. Dobrá. Tohle nemá cenu podplácet, protože tomu zvedne jenom o 20 lojalitu a to je furt slabota. Ztratíme jednu stabilitu, což je docela blbý. Nezíská trůn, ale získá ženu na trůně. No, on nemá ani následovnictví, takže trůn by nikdy nezískal. Leda by zabil všechny ty potomky, co mám. Pak by možná teoreticky získal následovnictví, protože... Ale on by musel získat podporu v následovnictví, což nezíská ani náhodou. Rekrone, jo, sorry. AV, nazdar, AV, co dělat, když mi... Cože, co? Co dělat, když ti pop-up řve, že v nějaký provincii městě nemají co žrát? Nic, protože většinou je to způsobený barbarama. Že tam prošli barbaři, nebo tam někdo lootoval, nebo oblíhal tu provincii. Teda aspoň mě to tak vždycky bylo, ale zatím. Takže... asi tak. Ho vyměň, obětuješ prase a stabilita zpět. No jasně, prase obětuju tak jako tak a stabilita bude zpět. Vyměň. Jak vyměň? Já ho nepotřebuji vyměnit, on nemá žádnou funkci. Já ho uvězním. Co? Já myslíš jako toho generála vyměnit. Je takhle. OK. Že bychom celou tu rodinu, počkej, to je celá rodina. Že bychom celou tu rodinu poslali do háje. On má vysokou lojalitu, ale. Já jsem zvědavý, co to udělá s jeho lojalitou, když uvězníme jeho přítele. Tak, my získáme 4 tyranie. Jo, my jsme populární, jo, my ztratíme popularitu, to je v pohodě. Jo, hele, tak my ho uvězníme. Tak, uvězněn. A teď jsem zvědavý, co se stane s tím, jestli mu bude, trošku mu klesá, 0,01, ale to nic není. Je to kvůli něčemu to? Je to jenom kvůli tyranii. Že se nám zvedla tyranie. A tyranie dělá úplně co? Tyranie dělá, že primární kultura, nebo spokojenost primárních kultur je minus 1,9, ok. Měsíční lojalita generálů klesá a guvernérů klesá a prostě těch všech, co mají funkci, tak klesá. Ovšem, čím vyšší tyranie, tím vyšší výkon otroků. Cena... Kamanám! Moc děkuju za sub. Vítej, moc děkuju. Díky. Už brzo, snad zítra, pozítří, nebo kdy budou nový emotikony, takže...
budeš moc použít. Tebe nečítáš? Zemře na zdraví? Ne, to on nebyl ještě tak starý, 60 něco, to by bylo ještě 10 let minimálně. A nebyl tak nemocný zase. To už jsme se koukali minule, on už měl chatrný zdraví minule, ale nebylo to tak zásadní. Moc děkuju za sub, kamaname. Jo, takže veterána, a ta tyrany je teda, execute, dobrá, můžeme ho ještě popravit. A to je další věc, schválně, postavy, tenhle ten, kolik má peněz, 65, můžeme ho zbičovat, jen tak pro srandu asi. Přijdeme ještě o popularitu. Můžeme zařídit gladiátorský debit. Bude nás to stát military a oratory, to je v pohodě. Získáme popularitu na základě výsledku. A ten vítěz bude propuštěn z vězení. To by mě zajímalo, zdali se pak zde dá vyfiltrovat aspoň něco. Máme jenom jednoho vězně, ale... Bychom museli zařídit, aby nevyhrál. Zavolejte doktora, doktor dostal infarkt z šoku, ze suba. Pěkný, šuptám s ním. Můžeme ho vykázat, co ještě nám přidá tyrany. Oni ztratí prestiž, ta rodina, tím vlastně docela poškodíte celou tu rodinu. Takže bacha, pokud ta rodina má nějakou funkci, nebo má nějaký funkce ve vašich vládách, nebo v armádách, nebo někde, tak bacha na tohle. Můžeme ho popravit. Zaplatíme tohle, což je v pohodě. Získáme další tyrany. On zemře. A mě by zajímalo, jestli já získám ty prachy. Mám ho popravit. Uděláme zábavu pro lidi. Ne. Co když vyhraje? Já chci zjistit, jestli mi to přidá ty jeho prachy, když ho popravím. Můžeme ho propustit, můžeme ho zbičovat a můžeme ještě jeho reputaci totálně nějak pošpinit. Hele, 69? To fakt, no, oni by pak, jsem chtěl říct, oni by tiskli letáky, ale oni by spíš pak ryli destičky, rozdávali by na ulicích, že král Ptolemaju zbičuje důchodce. By tam stály ty kameloti s těma destičkama a Ptolemaju zbičuje důchodce. To je důvodu, proč se netěšit na důchod. Číslo 5 vás šokuje. Papyrus? Tak papyrus, no. Hele, my ho popravíme. Dobrá. Získali jsme ty prachy. Teď jsem se nekoukal, kolik jsme měli peněz. Shit. Sakra. Nic, jdeme zatknout někoho jiného a popravit ho a pak se musím podívat, kolik jsme... Koukal jste se na to někdo? Asi ne, co? Nemá peníze. OK. Tak nic. Co ten generál té třetí armády? Kde máme třetí armádu? Tady. Jeho lojalita. Neotřesitelná, tak se mi to líbí. Tak, výzkum. Chrámy. Omen duration. Ještě musíme zvednout stabilitu, jo, vím. Tribesmeny nechci, trimery nechci, nevím, maintenance nechci. Tohle je docela blbý výzkum, ty kráso, všude. Oratory tech investment, co dělá ten tech investment? Co to vlastně je, tech investment? Sám snížila efektivita, proč? The practice of taking census is set, aha, to je jenom takový text, aby tam byl nějaký text. Samý námořnictví a tribesmeni, nic z toho nechci. Máme oratory, tak investment, tak. To se zdá být i důležité a... Kde ten je, tak. Můžeme zaříznout čuníka. Hele, expanze 16,5, musíme mít níž. Nové vydání Papyrus Maximus Drbus. Kupujte, dokud můžete. Hoča!
Večerní vydání, zjistěte, kdo bude ubičován. Nechci. Kartágo neser, nechci. Chci si nechat sklo. Počkejte, naše dcera, co chceš? Request responsibility. Ah, požaduje tu... jak je to český slovo? Kurně, si nespomenu. Já vím, co to znamená, ale nespomenu si. Zodpovědnost! Hurá. Požaduje zodpovědnost. Tak, můžeme jí dát šanci, což jí přidá prominenci. Má už stejně na 100, wow. Nebo ztratí lojalitu, ne, okej. Okay. Cerunko moje. Jak se daří mojemu bratrovi, tvému choti? jak jsme na tom s těma? Adapts to leadership. Ah. Oh, wow, popularita se jí zvedla, legitimitu. Dobrý, cool. Pozor. Oh, shit. Worker disappearance, zmizení dělníků, cože? As worker, jo, to je ten maják, okay. Have seen a lot of workers disappearing over time, zmizelo spoustu dělníků, sám někteří skončili s prací, dali výpověď, evidentně, asi to můžou dělat. To mohli dělat ve starověkém Egyptu, dát výpověď otroci, okay. Někteří zemřeli, no to už je typičtější pro otroky. A někteří prostě zmizeli, to je taky slušný. Bez pořádné pracovní síly, která bude pracovat na majáku, postup se zpomalí, ba. Yikes. The progress continues unhindered. Our soldiers will... naši vojáci. No. Zní to špatně, ale jediné, co nás to bude stát, je military power. Takže... A peníze nechci. Takže takhle. Panečku. Niciasi. Ta vaše lojalita mě trošku trápí, pane Nicias. Minus 0,6. Kukniči není na trhu Iron? Jo, vidíš, dobrý nápad, jenom přemýšlím, co s tímhle joudou. Manželka, přátelé... Proč jsou všichni kamarádi s tím týpkem z té třetí armády? On se kamarádí s manželkou toho generála třetí armády. Okej. Okay. Rivalové. Jo, ten vlastně po nás chtěl, abychom ho zabili. 54 let. Ona mu klesá, ale ne tolik. To můžeme vyrovnat podplacením. On nemá žádnou korupci. Můžeme udělat rovnou? Ne, počkáme si. Tak, ještě má někdo nízkou popularitu. Tady klesá, ne, lojalitu. Tady klesá lojalita trošku. A tady mu klesá taky trošičku jenom, tak to je v pohodě. Tak a železo... jo, počkej, ty tady vlastně nemůžu obchodovat. Kde mám obchodní cesty volný nějaký, pro boha, tady máme. Není. Tyhle ty země exportujou, nebo mají, ale se všema máme blbý vztahy. Jestli nechce plýtvat oratory, ale jako na jednu stranu můžeme plýtvat oratory, protože... Teoreticky... Musíme čekat stejně. Nazdar, Darlo, nevítej! My si... Jo, a... Počkej. Postavena pevnost, výborně, hele, vydá, to zpomalím za pauzu, vybereme další. To je něco teda ještě, co jsem... Diplomatic range, tak zkusíme více taky zaměřit na tu diplomacii. A další věc, co jsem chtěl, je stavět ty sýpky v těch menších provinciích. Respektive v těch... Kde je méně populace. Abychom tam zvedli růst. Takže... Tady postavíme sýpky.
se to stavěl v hlavních městech, tak teď to postavíme v těch druhých největších městech. Tady máme kmenovýho joudu. To jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Tak. sípku mi dej. A můžeme teda oratory použít na... No, už nemáme prachy, okej. Okay. Můžeme oratory použít na populace, kde máme nějaký kmenový příslip. Barka. To je barka, okej. Okay. To by mělo být všechno. Nezvedáš růst, že tam přesuneš populaci? Ty pevnosti uprostřed Egypta můžeš zbourat, ne? Tyhle? Ne, to tam necháme. Co kdyby náhodou? Nebo tyhle myslíš? Tohle bych mohl zbourat. Bych mohl zbourat tuhle pevnost. To bych mohl zbourat. To je pravda. Ale tady nepotřebná už, když jsme dobili tohle, ty hranice. Ale tady to zatím nechám. Není potřeba, co je tohle z toho? Jo, zase. Henu Tezany, ono se to píše i tady, kdo je lojální, kdo ne. My ho nemůžeme za... Proč nemůžeme uvěznit? Jo, protože máme oratory, okej. Okay. Postavit to jde vždy, no jasně, to sice jde vždy, ale stojí to 100 peněz, že jo. A není to úplně potřeba bourat, když tam zrovna aktuálně třeba nepotřebuju nic stavět. Nebo tady mám 4, nebo 3 ještě volné sloty. A s tou populací, jak to myslíš, jakože přesouváš populaci, zvedáš růst? To je jakože čím víc je tam populace, tím rychleji to roste? To ti nevím, ale... Tady máš růst populace. Zvedá to... Počkej, ale jo, je tady něco, city populace města. Je tam modifikátor na to, populace města. No jo, čím víc tam máš populace, tím to roste pomalejc. Jo. Tady máme to je 52 populace tady je. A tam dole je úplně city population minus 0,52 růst populace. Když tady vezmeme tohle 100, tady máme jenom 9 populace, tak vlastně jako z populace města je minus 0,09. Není to tím, že máš moc? No jasně, čím víc je populace v jednom městě, tím méně roste ta populace. Takže, jak jsi psal, nezvedáš růst, že tam přesuneš populaci? Ne, nezvedáš, zpomaluješ v podstatě technicky za to. Ale růst zvedáš přebytkem těch surovin, protože jsou suroviny, které mají, co jsou tyhle ty, na růst, obilí, ryby a dobytek, což tady máme, dobytek navíc. A máme dobytek a navíc dobytek, takže to přidává. Základ a surplus, jasně. Civilizační level, takže tohle z toho. Což máme vysoký všude docela. A sípky, ty přidávají taky. A jo, to je všechno tady. Tady bylo trošku víc modifikátorů, myslím, že... Jo, tady byly ještě ryby a to obilí navíc. A farmland, aha. Jo, protože to je... Je tam farmland, je tam jakoby terén, je tam farmland, tak proto to zvedá, okej, okay. To neovlivním. Aha. No, samozřejmě já můžu, protože tady máme třeba strašně moc otroků, jo, tady máme v těchto provinciích máme strašně moc populace a máme tady třeba i dost otroků a všeho, ale přesouvání toho.
Ne, že v deltě, že máš velkou populaci a roste to pomaly a že docházejí zdroje. Zdroje, jak jako docházejí zdroje? Zdroje nedocházejí. To nevím, tady nejsou žádný jakoby konečný zdroje nebo něco. O to nejde. No, vem si... OK, tak tady mám v západní deltě, provincie západní delty, tohle je největší populace, kterou mám, tady je... Western, dobré, dole úplně. Tady je 102, 59, 5, 144, je prostě nejvíc, co mám. V tomhle hlavním městě, kde je nejvíc populace vždycky, 67, roste populace rychlostí 0,63. No. Tady, kde je skoro 0,0 nic, roste populace rychlostí 0,51. Takže... Jako ano, pokud bych tady odstranil tu populaci, pokud bych ji poslal dopryč, třeba ty otroky nebo ty občany a poslal je jinam, aby se rozmístili dobře, tak ale zase budu mít neefektivní tohlensto. Ty budovy mi přidávají příjem z daní. Jo? A proto jsem je tady postavil, protože tady je mraky otroků. Jo? Nemá cenu je poslat pryč, protože pak mi klesne zase příjem z daní. Já si nevěděl, že to není až tak do detailu. Jo, ty suroviny tady jsou prostě jenom další. Ty suroviny, to jsou jenom další modifikátory. Suroviny vlastně nejsou jako... Já nevím, jak v Age of Empires nebo prostě v něčem takovým. To není nic konečného, nebo nějaká prostě něco, co těžíš, nebo to, co... Něco jako, co ta populace dostává, nebo se přerozděluje nějak. To je prostě jenom... Modifikátor. Jo? Máš tam máš tam rybu, tak... Růst máš o 0,05 rychlejší. A jedno, jestli tam máš milion populace nebo jedna populace. To je fuk. No když tam přesuneš otroky, budou makat prostě to a poroste to rychleji? Ne. Neporoste nic, neporoste rychleji. Otroci... Růst populace není... respektive tady mám takový modifikátory a takový bonusy, že i s tím, že tady je nejvíc populace z celého Egypta, tak ta populace roste rychlejc než v jiných částech. OK? Ano, kdybych tu populaci odsunul, třeba ty otroky bych posunul jinam, třeba já nevím, tady, kde je méně populace, ano, rostlo by to ještě o něco rychleji, protože ten modifikátor je tady vysoký, minus 0,67. OK. Ale já tady postavil schválně trhy, protože tady je spousta otroků. A otroci dělají co? Otroci dělají peníze. Otroci ti dávají peníze z daní. Plus 1,43. Když odstraním otroky z tohohle města, nebo z téhle provincie, z měst téhle provincie, tak přijdu o příjmy. Takže... Jo. Nevím, ale já nevím, jestli to je takhle jako ideální nebo to, ale prostě... Já v podstatě zkouším věci a každá ta populace je na něco. Otroci jsou na peníze z daní. Když máš provinci, když máš město, kde máš spoustu otroků, postavíš tam, co? Ze těch 4 bodů. Trh, který ti přidává bonus daní, nebo kemp, který ti přidává bonus manpower, pevnost, která ti dělá obranu, anebo sípku, která zvyšuje růst. Já myslím, že trh, který ti přidává ty peníze z těch daní. Naopak, když budu mít město, kde bude strašně moc freemanů, kteří dělají jenom manpower, ty nic jiného nedělají, ty přidávají, jo, local manpower plus 87 z 6 populací. Tak tam postavím tyhle training campy, který přidávají plus 10% z manpower. A v té záložce stavení pod vlajkou tam není přidávání lidí? V záložce stavení pod vlajkou... Co? Kde? Jo, sorry, Apophis, jo, díky. Tak přesuň curky. Nechci přesouvat curky. K čemu bych je přesouval? Já nepotřebuju. Všechno to funguje dobře. Jediný, co potřebuje, je změnit jejich náboženství a... jediný v podstatě, co potřebuje, je změnit jejich náboženství a víru, náboženství a kulturu, aby makali rychlejc, aby byli spokojenější a víc makali. Co přidáme? Prachy nebo manpower? Manpower budeme. Zase manpower dáme. Jo, to tady jsou neloajální. Úplně vpravo nahoře, cože? Úplně nahoře vpravo máš vlajku. Tohle.
Myslíš? Nebo úplně vpravo nahoře. Vlevo, sorry. A tam máš kolečko. Vlevo, nahoře. Máš vlajku. Tohle? Tohle? Myslíš tohle? To je makrobuilder. To jo, abych nemusel tady... Teď jsem tam postavil. Abych nemusel klikat na každou, na každý město a stavět tady extra budovy, tak můžu kliknout sem, dát sípka a udělat bum, bum, bum a postavit všude, ale nemám prachy, takže to nepostaví nikde. A nebo vytrénovat jo, jednotky všude, nebo povýšit populace, nebo konvertovat populace, nebo asimilovat, nebo importovat suroviny. Koky v pohodě, tady vysvětlujeme, jak to funguje. Ono to funguje trošku jinak třeba, než lidi myslejí, nebo to funguje jinak, než to funguje třeba v Evropě, nebo v Crusader Kings, takže úplně v klidu, v pohodě. Tady není nic to. Nic špatného na tom. Urychlíme to. Podíváme se na toho generála, jestli nestrácí lojalitu, když jsme mu zabili kámoše. Evidentně to nebyl tak dobrý kámoš, aby se zbouřil vůči nám. Jo, my máme 17,7. My teďka máme nastavený v různých provinciích různý ty politiky, co jsem na začátku řešil, to jste tady řvali, ať už hraju. To samozřejmě... OK. Zemětřesení počká. To samozřejmě velice ovlivňuje to fungování té provincie, že jo? Tyhle ty vyhlášky v podstatě v TT. Takže něco je na daně, něco je na obchod, něco je na mění náboženství, kultury a tak dále, a tak dále. Jako to, tohle to taky zásadně ovlivní vaše příjmy, produkce a všechno možné. Ale vzhledem tomu, že to je tak nudný na nastavování, tak nepřesunuješ aspoň tu armádu. Zatím není třeba, hele. Já jsem po tím přemýšlel, zatím bude trvat. Já nevím, na jak nízko chci úplně klesnout. Ale to, počkej, což je zemětřesení, malé zemětřesení. Ha, víte, co mi to strašně připomíná civilizaci. Jak děláte třeba nějaký velký projekt nebo něco a... Nebo v čem to bylo? V civilizaci to bylo? Ne, v civilizaci. V čem to bylo? Se něco staví a... furt vyskakují nějaký události spojený s tou stavbou, furt se to zpomaluje, zrychluje, nebo co... Kurňa, v čem to bylo? Jaký to bylo? Hře, nevím. 500 čer... nemám. OK, smůla. Někdy hyperaktivní, v pohodě, tak mě to zajímá ve srovnání s EU4. Jako tohle je určitě mnohem jednodušší než EU4 nebo CK2, jo, to o tom žádná. Ale proto je to prostě ideální pro ty, co ještě tyhle strategie úplně nehráli a nedostali se do nich. A postupně, jak ta hra bude se rozšiřovat a bude... nabývat... Uprchlíci z Frýžie. Válka mezi Frýžií a Liktusem. Okay. Můžeme uvítat Freemeny, což je super. Makedonský Freemeny mimochodem. OK, super. Jo, Civic jsme povýšili. Máme novou trade route, protože jsem vybral v tom... vědě jsem vybral jednu trade route navíc. Takže do hlavního města, což je super, protože hlavní město, když máte bonus, když bychom měli něco navíc, tak dostaneme... Když máte nadbytek surovin v hlavní provincii, máte extra bonus pro celou vaši říši. Tak, to myslím, že dává smysl. Takže teďka máme jednu volnou obchodní cestu a... Bohužel železo stále nemůžeme. Můžeme slony? Nemůžeme slony, OK. A nic jiného nechceme. Takže teď je dobrý se podívat na to, co máte, co už vlastně v té hlavní provincii vy
máte za suroviny? Máme datle, máme vzácní kovy, máme barviva a máme dřevo. A teď si můžeme podívat, jestli něco z toho chce někdo obchodovat, protože když to budeme importovat, tak budeme mít přebytek. A za přebytek dostaneme extra bonus pro celou naši říši. Takže, datle. Ano, dají se. Teď si tam musíme najít, co budeme mít za bonus, což je ta třetí, ty třetí údaje, ty procenta. Surplus in the capital. Nadbytek v hlavním městě, v hlavní provincii. Národní příjem z obchodu plus 5%. Příjem z obchodu 14,23. To není špatný. Vzácníkovi chce někdo obchodovat? Ty jsou kde? Tady. Ano, chce. Surplus in capital, citizen promotion cost minus 10%. Takže povýšení občanů, jo, na různý ty vrstvy, minus 10%. To není nic moc. Barviva, to by mohlo být dobrý. Ale ten nikdo nechce obchodovat. Jo, národní výstup nebo výkon občanů, takže nám to zvedne vědu. Ideální, docela fajn. A dřevo, dřevo chtěj, a to je ale jenom disciplína trier. To nemáme loďstvo teďka, takže nepotřebujeme. Takže mi z toho vychází, že datle jsou nejlepší. Takže budeme importovat datle. A jo, ale my můžeme jenom z vlastních provincií. OK, to je blbé. Protože tím přijdeme o bonus v těch provinciích. To nechci. Co byly ty kovy? Barviva byly, ty nemůžeme, a dřevo. Tak to je špatný. Takže si můžeme ale zvolit ještě, můžeme vzít jak nějaký už co máme. Zelenina přidává... kde je zelenina? Kurňa, kde jsi zelenino? Tě nevidím, tady jsi zelenino. Jo, pohyb od roku, ne. Ryby je růst. Oni mají, ty suroviny mají jiný efekt, když jsou pro tu provincii a když jsou v nadbytku v hlavní provincii, tam je úplně jiný efekt. Ryby mají většinou růst, že jo, přidávají, ale v té hlavní provincii budou přidávat spokojenost freemanům národní, což je fajn. A sklo přidává co? Nemůžeme, ale přidává tech investment, ok. A obilí přidává manpower. Chceme manpower? A nebo ještě keramiku vlastně můžeme. Keramika dělá co? Kde je keramika? Tady. Freeman output, to je manpower. Tak teď už byste si to museli vypočítat, co je lepší. Jestli 2,5% výkonu freemanů, který přidávají manpower, anebo čistě 10% k manpower. Čistě 10% k manpower je co? 48. To jako fakt? Tak to dáme obilí. Příští měsíc by se to mělo aktualizovat. Ne. O jedna? Co, o dva? What? OK. Technická Twitch vyžaduje po partnerách více jak 25 diváků na každý stream? Ne. 75. Abys byl partnerem, tak musíš mít v průměru 75 diváků. V průměru, což je třeba problém občas, když ti začíná stream a máš málo lidí, třeba jenom, já nevím, 10 lidí, jo, a 12, 15, a pak to stoupá, a pak ke konci streamu už máš 30. Tak v průměru si měl stejně třeba jenom 13 lidí na stream, nebo 14. Takže. Oko pro estetiku? Co chceš? Zastát? City Atarbechy získá to. To je vždycky dobrý, oni něco postaví sami. Získá pevnost a on získá lojalitu. A nebo získáme 80 pevnost a lojalitu. Takže to bylo tohle. Tenhle je zase nelojální, proč je nelojální? Co se, že ty jsi furt ten samej. A ten druhý zemřel, nebo proč? Co se s ním stalo? Aha, už to čtu další věci v pači.
v peči. V EU4 vím, že byla kometa, klesla stabilita nebo nějaká nákaza. OK. Už mají patch notes 1.0.1 a 1.1 pro Imperátora, nebo co myslíš jako? Tak, stop to. A tady je problém, že dost často je tohle prostě v očekání, no. To je takový... barbaři, aspoň něco. No, jak to, že vznikli tady a ne tam? No, to už se nedozvíme, kolik tam bylo. Tak, pojďte.